Ahoj, já jsem Petr Samek z Rouvy a mám pro vás 5 tipů, jak získat investora. První tip. Dokažte, že váš projekt je nepostradatelný. Jasně a stručně. Druhý tip. Nebojte se přiznat konkurenci. Třetí tip. Mějte za sebou kvalitní tým. Jedině s kvalitními lidmi jste schopni dokončit projekt. Čtvrtý tip. Nežádejte o peníze příliš brzo. A konečně pátý tip. Nebojte se sami oslovit investora a začněte u toho, který je pro vás nejméně důležitý.